startovní plošinu nám nastoupila poslední finálová a vůbec poslední rozplavba dnešního dne. Vraha 1, Tobias Horn, SSG Leipzig. Dráha 2, Marek Stanko, SK Slavia Praha. Dráha 3, Lane 3, Tamáš Heitmann, Deke Čabaj LR. Dráha 4, Tomáš Plevko, Jihlavský plavecký klub Axis. Dráha 5, Tomáš Havránek, Bohemians Praha. Dráha 6, Matěj Vobořil, Kometa Brno. Dráha 7, Vladislav Ovčko, Olymp Praha. A dráha 8, Ondřej Kelbl, Kometa Brno.